Mila Žubáček Ofenziva v Pacifiku Část 23. Pár minut před 6. hodinou raní 19. června se nad Filipínským mořem vyhouplo slunce nad obzor a ozářilo modrou vodní pláň. Zrodil se nádherný den s téměř úplně jasnou oblohou a dokonalou viditelností. Z horních nástavech Nástroje Plexingtonu, vlajkové lodí 58. svazu, bylo možno dohlédnout až do vzdálenosti 40 mil. Krátce před rozbřeskem v 5 hodin 30 minut, kdy se svaz nacházel v pozici 14 stupňů 40 minut severní šířky, 143 stupňů a 40 minut východní délky a ve vzdálenosti 115 mil západně od Tinianu, odstartovali z palub letadlových lodí první letouny k ranímu průzkumu a protiponorkové hlídky. O hodinu později radiolokátory ohlásili podezřelou aktivitu nepřátelského letectva nad 100 mil vzdáleným Guamem. Okamžitě tam byla vyslána hlídková skupina z vůdu a navzdory tomu, že se Japoncům nepodařilo schromáždit na pozemních základnách v Marianách Takové množství letounů, jaké pro nasazení v operaci AGO plánovali, posily, jež přibyli na poslední chvíli, zvýšili počet letadel na Guamu na 50, což při správném užití mohlo pro americké lodi znamenat značné nebezpečí. Stíhačky zbylo vůdu. Dorazily nad Guam právě v době, kdy značný počet Japonců vzlétal z letiště Orote bez váhání zaútočili a velitel letu současně přivolal na pomoc další skupinu zbylou bylou vůdu, letouny z Kabotu, Yorktownu a Hornetu. Většina japonských letadel byla sestřelena. V 8 hodin 7 minut objevili radiolokátory novou formaci nepřátelských letadel blížící se ke Guamu, pravděpodobně přilétala z Truku nebo z Japu. Z panu letadlových lodí vzlétly další posily a rozpoutala se letecká bitva, ve které helkety zničili na 30 zeke a pět japonských bombardérů. Když se těsně před 10. hodinou dopolední objevil na obrazovkách radiolokátorů silný nepřátelský svaz přilétající od západu, zatím vzdálený od mičerových lodí 150 mil, dal viceadmiral příkaz všem stíhačům operujícím nad Guamem okamžitě se vrátit Až se Japonci přiblíží, chtěl mít svoje palubní letouny pohromadě. Po rozednění 19. června i Ozava, v očekávání rozhodujícího střetnutí s nepřátelstvím množstvem, sformoval svoje síly do bojové sestavy. Předvoj tvořil předsunutý svaz viceadmirála Takea Kurity, jehož hlavní součást představovala třetí divize letadlových lodí, kontradmirála Suea Obayashiho. Kolem letadlových lodí Chitose, Zuiho a Čioda, vzdálených od sebe asi 6 mil, byly rozmístěny 4 bitevní lodi, 8 těžkých křižníků a 8 torpédoborců. 100 mil za korytou plula Ozavova první divize s letadlovými lodmi Taiho, Shokaku a Zuikaku, chráněná dvěma těžkými a jedním lehkým křižníkem a sedmi torpédoborci. Nalevo od Ozavy, ve vzdálenosti asi 8 mil, se nacházela druhá divize kontraadmirála Joshimi s letadlovými loďmi Junio, Hio a Ryuho, krytá jednou bitevní lodí, těžkým jedním křižníkem a osmi torpédoborci. Ozava zvolil takové rozmístění svých plavidel v naději, že při napadení nepřátelským letectvem v umístěné tři menší letadlové lodi spolu s mocnou protiletadlovou ochranou doprovodných plavidel zachytí hlavní nápor, zatímco šest velkých letadlových lodí zůstane v relativní bezpečí. Tato dispozice však na druhé straně neumožňovala náležité protiponorkové zajištění velkých letadlových lodí, což byla vážná chyba, za kterou měli Japonci zakrátko tvrdě zaplatit. V 7 hodin 30 minut jeden z průzkumných hydroplánů, katapultovaných z kuritových bitevních lodí a křižníků, objevil americké bitevní lodi viceadmirála Lího a skupinu letadlových lodí kontradmirála Herila. Ozava na to reagoval vysláním první útočné vlny 61 zeke, z nich 45 bylo vyzbrojeno pumami, a 8 torpédových bombardérů typu Nakajima B6N ve spojeneckém kódu JIL. Spalo by vpředu plujících obajašiho letadlových lodí. Americký radar je zachytil v 10 hodin a jak již bylo řečeno, viceadmirál Mitchell jednak okamžitě stáhl všechny stíhačky v tu dobu se zdržující nad Guamem jednak nařídil start další skupin. V 10 hodin 23 minut, když bylo japonské uskupení vzdáleno asi 70 mil, se americké letadlové lodi natočily proti větru a desítky stíhaček opouštili v rychlém sledu letové paluby. Velitel japonské formace se dopustil závažné chyby. Zdržel svoje letouny o 10 až 15 minut tím, že je začala přeskupovat k zahájení útok. Takto získaný čas Američanům umožnil stáhnout z palub do podpalubních hangárů nebo odstartovat v tuto chvíli nepotřebné bombardéry a tím paluby zcela uvolnit pro potřeby stíhaček a dále mohly stíhačky, které již byly ve vzduchu, zaujmout nejvýhodnější postavení k napadení blížícího se nepřítele. V 10 hodin 36 minut se první předsunutá skupina helketů vrhla z výšky 6 až 8 tisíc metrů na Japonce v tu dobu vzdálené asi 60 mil od vlajkové lodi 58. operačního svazu. V nastalé zuřivé bitvě, sváděné ve velké výšce, bylo nejméně 25 japonských letounů sestřeleno asi 40 pokračoval dál ke skupině bitevních lodí viceadmirála Lího. Narazili však na druhou obranou linii Helketů a dalších asi 16 japonských letadel, rozstřílených a hořících, skončilo na hladině Filipínského moře. K Lího skupině, vytvářející velký kruh o průměru 6 mil, v jehož středu pula viceadmirálova vlajková loď Indiana, pronikly jen tři nebo čtyři japonské letouny vyzbrojené pumami. Jednomu z nich se podařilo zasáhnout bitevní loď South Dakota. I když expoze pumy 27 námořníků zabila a 23 zranila, bojeschopnost velkého obrněnce zůstala plně zachována a byl to také jediný úspěch, kterého japonská první útočná vlna dosáhla. K americkým letadlovým lodím se nedostal ani jeden nepřátelský letoun, a když byl v 10 hodin 57 minut nálet odražen, vracelo se jich na poluby obajašiho lodí jen z 69 jen 27 letadel. Američané ztratili jeden jediný helket korvetního kapitána Hela z Bunker Hillu a to jen proto, že se mu zasekla řídící páka a musel z letounu vyskočit. Zatímco japonská první útočná vlna se blížila k 58. svazu, dal Ozava v 8 hodin 56 minut odstartovat z paluby letadlových lodí první divize druhou útočnou vlnu, Tvořenou 53 střelmlavými bombardéry typu ICD4Y ve spojeneckém kódu Judy, 27 torpédovými bombardéry Jill a 48 stíhačkami Zeke. Krátce po startu byl jeden letoun zničen v souvislosti s útokem ponorky Albacore, o kterém bude podrobnější zmínka později a osm dalších se muselo vrátit pro poruchy motoru. 119 pokračovalo na východ. Došlo však k draze zaplacenému nedopatření. Když útočná vlna přelétala nad předsunutým svazem a více admirála Kurity, zahájela na ní protiletadlová děla z palub lodí svazu palbu. Dva letouny se střelila a osm poškodila natolik, že se museli vrátit. Americký radar druhou útočnou vlnu spozoroval v 11 hodin 7 minut ve vzdálenosti 115 mil. Když se přiblížila na 60 mil, napadla ji první skupina helketů. Americké letouny s naplno otevřenými, otevřeným plynem se vrhali na nepřítele a jejich trupy se otřásaly dlouhými dávkami chrlený z hlavních šesti velkorážných kulometů. V rozrušené japonské formaci zakrátko každý stíhač bojoval na vlastní pěst a znovu padali v neovladatelných vývrtkách na hladinu oceánu letouny s rudými terči na křídlech, jiné explodovaly ve vzduchu a trosky se rozlétaly do všech strán. Jen asi 20 proklouzlo bariérou helketů a blížili se k lího skupině bitevních lodí. Stovky hlavní spalub torpédoborců, křižníků a bitevních lodí zahájili smrtící palbu. Jeden z poškozených japonských letan letounů narazil na bok Indiany na čáře ponoru, jeho torpédo naštěstí neexplodovalo a 31 cm silná panceřová obšívka nárazu bez potíží odolala. Alabama se obratným manévrem vyhnula dvěma pumám a protiletadlová obrana 45 tisíc tunové Ajovy sestřelila, sestřelila na bombardér dřív, než stačil svrhnout torpédo. Šest letounů Judy proniklo v poledne ke skupině letadlových lodí admirála Montgomeryho, čtyři zaútočili na VASP, dvě na Bunker Hill. Sepiny Pum zabili a zranili několik námořníků, způsobili menší škody, přímý zásah se však Japonců nezdařil a čtyři útočníci byli sestřeleni. Malá skupina torpedových žilů napadla ve stejnou dobu lodi kontraadmirála Reevese, plující severně od Montgomeryho. <kým> Jedno torpédo explodovalo ve spěděné vodní brázdě se zvířené za zádi Enterprise a všechny nalétávající bombardéry byly zničeni protiletadlovou palbou, aniž americkým plavidlům způsobili jakoukoliv škodu. Byla to poslední akce japonské druhé útočné vlny. Ve 12 hodin dvě minuty nálet skončil zničením 97 nepřátelských letov. Mezi 10. a 4. na 11. opouštila paloby druhé japonské divize letadlových lodí kontraadmirála Joshimi třetí útočná vlna 40 zeke, z nichž 25 neslo bomby a sedm torpédových bombardérů Jill. Letecký průzkum však poskytl Joshimově vlajkové lodi chybné informace o pozici nepřátelských plavidel, a větší část letounů třetí útočné vlny se poté, co našli v označeném prostoru jen prázdný oceán, vrátila na mateřské lodi. Menší skupina o asi 20 letounech, včas odkloněná správným směrem, se blížila k 58. svazu od severu a byla ohlášena radiolokátory na lodích nejseverněji plující skupiny letadlových lodí kontradmirála Klárka ve 12 hodin 55 minut, když byla vzdálena 99 mil. Ve 13 hodin ji napadlo asi 40 helketů. Sedm japonských letadel bylo sestřeleno. Několik provedlo neúspěšný nálet na skupinu kontradmirála Herila a poté japonští piloti prchali na západ do bezpečí. Čtvrtá útočná vlna palubních letounů z letadových rodí Junior, Ryuho, Hio a Zuikaku, tvořená 82 bombardéry a stíhačkami, vzlétla po 11. hodině. I tato vlna byla chybně nasměrována a když nenalezla nepřítele tam, kde se měl podle údajů leteckého průzkumu nacházet, část letounů zamířila k letišti na ostrově Rota. Ale krátce po změně kurzu japonští piloti zahledli skupinu letadlových lodí kontra admirála Montgomeryho. Americký radar je sice objevil ve vzdálenosti 45 mil, nicméně menší formaci japonských třemalých bombardérů se podařilo proklouznout kordonem stíhací ochrany a z výšky 2000 metrů se klouzovým letem blížili k letadlovým lodím VASP a Bunker Hill. Mohlo to dopadnout velmi špatně protože letadlové lodi zcela spoléhaly na početnou stíhací ochranu a v okamžiku náletu byly plně zaměstnány přijímáním přistávajících palubních letounů. Naštěstí hlídka na lehkém křižníku Mobil v poslední chvíli hrozící nebezpečí spozorovala. Protiletadlové baterie křižníku zahájily palbu ve 14 hodin 23 minut, právě když se z oblohy řídila první japonská puma, a poplachové klaksony vyburcovaly všechny lodi k horečné obraně. VASP i Bunker Hill ostrými změnami kurzu uhýbali v posledním zlomku vteřiny a pumy dopadaly těsně vedle jejich boků. Japonci opět nezasáhli ani jednu loď a jen jeden z útočících letounů nále přežil. Ostatní padli za oběť protiletadlové letadlové palbě. Mezitím větší skupina letounů 20 zeke 27 střelmhnavých balů a dvou, dva torpédové džily, která též americké lodiny našla, mířila ke kvamu. Japonští piloti, mající již ostrov na dohled, začali odhazovat nepoužité pumy a torpéda, se kterými se neodvažovali přistávat, když její přítomnost ohlásili radiolokátory Mitchellových lodí. Okamžitě vyrazila skupina 12 helketů z bojové stíhací hlídky letadlové lodi Kaupens. Za pár minut velitel hlídky, fregatní kapitán Brown, hlásil, že vidí 40 nepřátelských letounů, kroužících nad letištěm Orote, některé s vysunutými podvozky. Hned na to zaútočil a zakrátko jej podpořilo dalších sedm helketů z Essexu a 8 z Hornetu. Těchto 27 amerických stíhačů dokázalo v nelítostné řeži 30 ze 49 přistávacích Japonců se střelit. Zbývajících 19 japonských letadel, kterým se poté, co američané odlétli, podařilo přistát, bylo tak poškozeno, že se stala pro další boj zcela nepoužitelná. Z 82 letounů čtvrté japonské útočné vlny bylo zničeno 73 letadel. Ve čtyřech pokusech napadnout 58. operační svaz ozala ztratil více než polovinu svých palubních letounů, některé si připsala na konto protiletadlová palba amerických lodí a většinu sestřelili piloti helketů. V této souvislosti stojí za zmínku kuriozní situace vzniká kolem japonského letecké koor leteckého koordinátora který ze svého letounu kroužícího vysoko na obloze řídil akce útočících japonských formací. Krátce poté, co se ujal svého úkolu, se na jeho frekvenci napojili radisté Mitchellovi v lajkové lodi, odposlouchávali jeho pokyny a japonský mluvící Mitchellův důstojník je okamžitě překládal do angličtiny. Několik důstojníků na můstku Lexingtonu sice navrhovalo jeho sestřelení, Návrh však byl viceadmirálem zamítnut a Japonec po celou dobu Američanům poskytoval velmi cené a především včasné informace. Když po skončení náletu koordinátor, kterého Američané mězitím překřtili na Joea, svoji práci ukončil a zamířil na západ k ozavovu loďstvu, znovu se jeden z důstojníků na mostku Lexington otázal: Sundáme ho teď? Mitchell pr promptně odpověděl, samozřejmě, že ne. vždyť pro nás vykonal spoustu užitečného. Historik kontraadmirál Morrison poznamenává, a tak se malý Joe, hrdý, že splnil povinnost vůči svému císaři, vracel domů provázen požehnáním důstojníků kontroly americké stíjací ochrany. I když byl 19. června 58. operační svaz po větší část dne zaměstnán odrážením útoků palovních letounů Ozovova prvního mobilního lodstva, Spruens a Mitcher nezapomínali ani, ani na letiště na ostrove Guam a Rota. Neustále nad nimi hlídkovalo několik helketů, aby zabránili japonským letounům zlétnout a neočekávaně udeřit z této strany. Krátce před 11. hodinou dopolední odstartovalo z Hornetu 17 střelných bombardérů typu Helldiver a sedmi pumami vyzbrojených Avengerů doprovázených 12 Helkety k bombardování letiště Orote na Guamu. Ve 13 hodin na Orote zaútočila skupina střemhlavých dámtlesů z Lexingtonu a svrhla mezi zaparkované japonské letouny náklad půltunových pum. Poté letiště napadly bombardéry, které opustili letové paluby letadlových lodí, aby vyklidili pole stíhačkám čelícím nepřátelským útočným vlnám. K poslednímu leteckému souboji, který se toho dne odehrál nad Guamem, došlo v půl sedmé večer, kdy byly čtyři hlídkující helkety napadeny čtyřnásobnou přesilou zeke. Rozpoutal se jeden z nejlítejších leteckých soubojů z celého na události tak bohatého dne. Američtí poloti sice dokázali většinu útočníků zničit nebo poškodit, ale za cenu ztráty tří stíhaček zahynul i velitel skupiny korvetní kapitán V. Brewer z letadové lodi Essex, který se vyznamenal v bojích probíhajících v dopoledních hodinách, kdy v čele, stíhači, v čele skupiny stíhačů z Essexu sám se dva japonské bombardéry a dvě stíhačky náležící první útočné vlně. Kolem sedmé hodiny večer zahalila vody Filipínského moře a Mariany tma. Více než 8 hodin trvající největší bitva letadlových lodí druhé světové války skončila. Účastnili se jí třikrát až čtyřikrát větší síly než v předchozích střetnutích letadových lodí, včetně bitvy u Midwaye. Viceadmirál Ozava vyslal proti 58. operačnímu svazu při náletech a průzkumu 373 letouny. Vrátilo se jich jenom 130. O další letadla Japonci přišli při havárích a nehodách všeho druhu. Nad mnoha se zavřela voda při potopení Taihoa a Šoka. Současně ztratili kolem 50 letounů operujících z letišť na Guam. Když večer 19. června skončil Great Mariana Starky Shoot, což je střelba na Krocany, v Americe je to taková střelecká soutěž, při které jsou jako cíle užití živý krocení, a od, let, od toho se odvodila potom sportovní střelba na, na pohyblivé cíle. Takže oni to nazvali jako velká mariánská krocení střílečka. Tak letci 58. svazu nazvali velký souboj palubních letounů svazu s japonským námořním letectvem. Tokio odepsalo kolem 315 letounů. Američané vystřelili během dne do boje se čtyřmi japonskými útočnými vlnami 300 palubních letounů, kromě pěti to byly všechno stíhačky typu Halket. Další letouny, včetně bombardéru, bojovaly nad Guamem. Přitom za celý den bylo sestřeleno jen 23 amerických letadel, z toho šest helketů a jeden bombardér nad Guamem. Čtyři z nich měla na svědomí protiletadlová palba chránící orodské letiště. Šest dalších bylo ztraceno při operačních nehodách. Na tomto fantastickém výsledku se lvým podílem podíleli stíhači, stíhací piloti v kabinách helketů, ale nezanedbatelná byla i role, kterou sehráli desetitisíce příslušníků posádek letadlových a bitevních lodí, křižníků a torpédoborců svazu, protože na palubách všech lodích 58. operačního svazu se nacházelo 98 618 mužů posádek. A to ať ušlo o palubní personál, zajišťující plynulé starty a přistávání letounů, jejich opravy, doplňování pohonných mod, munice, pum, skupiny kontroly stíhací ochrany koordinující činnost stovek letounů, Obsluhy protiletadlových zbraní, obsluhy radiolokátorů a všechny ostatní, kteří přispěli na svých místech k velikému vítězství. Po bitvě ve Filipínském moři Japonci již nikdy nebyli schopni nasadit svoje letadlové lodi v obdobném rozsahu. Při pátrání po Ozavově rostu, o němž američané věděli, že míří k Filipínským mořem k Marianám, ale přesnější údaje o jeho pobyhu, pobyhu, pohybu dlouho postrádali, Rozmístil veditel Tichomorského ponorkového loďstva viceadmirála Lockwood již 15. června čtyři ponorky Albacore, Bank, Stingray a Feinbeck do rohu pomyslného čtverce, kterým, jak měl viceadminál za to, musí ozava proplou. Poté, co 18. června odposlechová služba zachytila japonské vysílání, a ustanovila přibližnou pozici nepřátelského loďstva, Lockwood podle těchto údajů, ke kterým měl podstatně větší důvěru než admirál Spruens, svůj čtverec posunul o 100 mil na ji. Tam také v 8 hodin 16 minut 19. června ponorka Albacore, fregatního kapitána G. V. Blanchara, zahlédla vysunutým periskopem v pozici 12 stupňů 20 minut severní šířky a 137 stupňů východní délky ve vzdálenosti 7 mil na levoboku velkou letadlovou loď, křižník a horní palubní nástavby několika dalších bojových plavidel. Zakrátko se objevila druhá letadlová loď. 8 80 mužů posádky ponorky zachvátilo zrušení. Fregatní kapitán Blanchard okamžitě uvedl podmorský člun do stavu bojové pohotovosti, přikázal zvýšit rychlost na maximum a ponorka vyrazila vpřed. Blanchard vybral za cíl druhou z japonských letadlových lodí, protože se nacházela v pozici výhodnější pro útok. To ještě nevěděl, že míří k nejnovější a největší japonské letadlové lodi Taiho kolosu o výtlaku 29 300 tun a délce 285 metrů nejlépe pancéřové letadlové, pancéřované letadlové lodi té doby v lajkovému pravidlu viceadmirála Jisaburo Ozavi. Ozavy. Ponorka plující pod hladinou se k nepřátelskému uskupení blížila, přiblížila na 4 a 1500 metrů, když Blanchard naposledy nakrátko vysunul periskop. Teď měl první divizi letadlových lodí mobilního lodstva jako na dlaně. Uviděl i třetí letadlovou loď, dva těžké křižníky a několik torpédoborců. Stále se však soustředil na zvolený cíl, na Tajho. V rozhodujícím okamžiku, kdy napětí vrcholilo, vysadil počítač zpracovávající údaje Jimi se řídilo odpalování torpé. Nějakým omylem do něj byla vložena chybná data a na odstranění závady už nebyl čas. Letadová loď plující rychlostí 27 uzlů se od ponorky každým okamžikem vzdalovala. Za této situace, než by promarnil příležitost úplně, fregatní kapitán Blanchard ještě jednou na okamžik vysunul periskop a v 9 hodin 9 minut dal vystřelit 6 torpéd, zamířených prakticky jen odhadem. Poté se ponorka blesku rychle ponořila a byl také nejvyšší čas, nebo ti už pozorovali tři japonské torpédoborce. Po dvou minutách posádka zaregistrovala vzdálenou explozi. Jedno z torpéd cíl zasáhlo. Ukázalo se, že přes všechnu smůlu měl kapitán Blanchard dobrou mušku neboť dokonce i druhé torpédo mízilo přímo na Tajho a bylo by letadlovou loď určitě zasáhlo, nebýt obdivuhodné akce japonského pilota podporučíka Sakia Komatsua. Komatsu právě odstartoval z paluby Tajhoa, když zahlédl světlou stopu torpéda řídícího se k letadlové lodi. Bylo mu naprosto jasné, že torpédu loď zasáhne. Varování nepřicházelo v úvahu. A podporučík se proto rozhodl ve zlomku vteřiny. Sklodil nos svého bombardéru a ve střemhlavém letu padal jako kámen hladině. Třeba říct, že touto zoufalou akcí podporučík prokázal, že ovládal letoun mistrně. Bombardér dopadl přímo na torpédo, které následkem nárazu explodovalo. Po hromovém výbuchu zmizel rozstřílištěný letoun i se statečným pilotem v hlubinách. Tajho však svému osudu neuniklo. Přesně ve chvíli, kdy skončil start jeho 42 palubních letounů, náležících ke druhé útočné vlně, vysílané proti Mičerovým lodím, narazilo torpédo americké ponorky na jeho pravobok poblíž předních nádrží leteckého benzínu. Exploze zaklínila přední výtah, vyvážející z podpaluby letouny na letovou palubu, Výtahová šachta se zaplnila benzínem a naftou z proražených nádrží a vodou, vnikající do nitra lodi velkým otvorem v roztrženém pravoboku. Když přišla na můstek hlášení o rozsahu škody, velitel přílišné znepokojení nejevil. Protože nevypukly požáry a rychlost lodi klesla jen nepatrně, měl za to, že záchranné čety si s poškozením brzy poradí. Ani viceadmirál Ozava se nezneklidňoval. Věřil, že jeho vlajková loď, moderně konstruovaná chlouba japonského válečného námořníka, námořnictva, nemůže být vážně ohrožena zásadem jediného torpéda a sdílel optimismus jejího velitele. Ponorka, ponorka Albacore zatím úspěšně unikla japonským torpedoborcům, které sice svrhly značné množství hlubiných pům, ale zakrátko byly z honby za útočníka odvolány a opět se připojili k letadlovým lodím. Brzy popolední se již fragatní kapitán Blanchard mohl vynořit a pokračovat v lítkování v určitém určeném prostoru. Japonské lodstvo zatím zmizelo a s ním i Taiho. Blanchard si proto nedělal přílišné iluze o výsledku svého útoku, což také uvedl v lášení Lockwoodovi a záležitost byla uzavřena tím, že nepřátelská letadlová loď byla pravděpodobně poškozena. Jiná z amerických ponorek, Kavala, která večer 17. června zahlédla část Ozavova mobilního lodstva, je sice brzy ztratila z dohledu, ale téměř 40 hodin pokračovala v kurzu, který japonské lodstvo odplulo, a její vrtby trvalo se jí nakonec bohatě vyplatila. V 11 hodin 52 minut 19. června asi 60 mil od místa, kde Albakor zautočila na Tajho, vysunul velitel kavaly korvetní kapitán Kessler, periskop a o pohledu, který se mu naskytl, později ve své zprávě napsal. Ten obraz byl příliš dobrý, než aby to mohla být pravda. V vpředu na levoboku velká letadlová loď se dvěma křizníky a torpédoborec, asi 900 metrů na levoboku další torpédoborec. Spatřenou letadlovou lodí byla Šoukaku. Na jejich palubu právě přistávaly letouny a opodál hlídkoval torpedoborec u rakaze. Jeho pozádka moc pozorná nebyla, neboť kavala, která chtěla mít naprostou jistotu, že jde o nepřátelskou letadlovou loď, se stále přibližovala. Třikrát za tu dobu velitel obhlédl situaci periskopem a přesto ponorka zůstala nespozorována. Co se v těchto vzrušených minutách na její palubě dělo, zejména při posledním vysunutí periskopu, vylíčil korvetní kapitán Kessler takto. Byla tam pořádně velká japonská vlajka. Výkony a dělostřelecký důstojníky viděl také. Ten torpédoborec nás vůbec nezahlédl. Vysunul jsem periskop, byli jsme vzdáleni jenom 900 metrů. Připravil jsem k vypálení šest torpéd. A to takovým způsobem, že nejméně čtyři měla zasáhnout. Po vystřelení čtvrtého jsem se ohlédl po torpédoborci, měl jsem jej však stále za zády. Při ponořování jsem vystřelil páté a šesté torpédo. Věděl jsem, že první tři zasáhla. Korvetní kapitán Kessler měl pravdu. Ve 12 hodin 20 minut japonskou letadlovou lodí otřásly tři mohutné výbuchy a okamžitě plameny zachvátily proražené benzínové nádrže. A záchranným družstvům se sice podařilo překvapivě rychle požáry lokalizovat, ale smrtelně nebezpečné výpary z uniklého benzínu prostoupily celým podpalubím. Dvě hodiny šokaku odolávala, potom požáry splanuly znovu a po výbuchu skladiště leteckých půlm se doslova rozpadla na kusy. V 15 hodin šla ke dnu pátá ze šesti japonských letadlových lodí, z jejich palub před dvěma a půl roku odstartovali stíhačky a bombardéry ke zrádnému útoku na Pearl Harbor. Ponorka Kavala bojovala o život déle, ale na rozdíl od Šoukaku naštěstí úspěšně. Tři hodiny jí torpedoborce zasypávali hlubinými pumami. Posádka jich napočítala 106. Některé explodovaly nebezpečně blízko, ale nakonec se Kavale podařilo uniknout. Půl hodiny po Šokaku zmizelo ve vodních hlubinách i Tajho, navzdory počátečnímu optimismu velicích důstojníků. I v jeho případě se, v podpalubní, se podpalubní prostory naplnily benzínovými parami a výpary z narafinované surové ropy, kterou loď používala k pohonu svých strojů. Záchrané čety se sice pokoušely přečerpat rozlitý benzín do moře, tím se však nic nevyřešilo. Fatálním se pro velkou japonskou loď stal nápad neskušeného důstojníka, velícího záchranným důstům, který v naději, že podporobí bazí nebezpečných výparů průvanem, dal při rychlosti 26 uzlů naplno otevřít všechny uzávěry ventilačního systému. Dosáhl tím toho, že se páry rozptýlily po celé lodi, která se tak stala jedním obrovským sudem prachu. Není známo, kdy a jakým způsobem došlo k iniciaci, ale v 15 hodin 32 minut zaburácela obrovitá exploze. Ocelová letová paluba se zbortila, jako by byla z papíru. Na mnoha místech i pod čarou ponoru došlo k proražení trupu a loď se začala nořit do vln. Na pomoci přispěchal jeden křižník a několik torpedoborců, ale mnoho se toho už udělat nedalo viceadmirála Ozavu, jeho štáb a císařův portrét převezl záchranný šlun na torpédoborec Vakacuki, odkud viceadmirál přestoupil na těžký křižník Haguro. Po krátkém čase se záchranná pravidla vůbec nemohla k potápějící se lodi přiblížit. To už ji plameny zachvátily po celé délce a obklopoval ji sálající žár. Zádí napřed kleslo tajho do hlubin. Z posádky čítající 2150 námořníků se zachránilo jenom něco kolem 500 mužů. V noci z 19. na 20. června, po ztrátě dvou těžkých letadlových lodí a značného počtu palubních letounů, přitom přesné počty ještě nebyly známy, a Ozava a jeho důstojníci doufali, že se řadě letadel útočných vln podařilo přistát na Guamu nebo Rotě nevládla na polubách pravidel prvního mobilního lodstva a nálada. Viceadmirál, zdržující se se svými nejbližšími spolupracovníky ve snístěných, stísněných prostorách křižníku Aguro, ještě ale nehodlal složit zbraně. V 18 hodin 20 minut 19. června přikázal všem lodím stáhnout se na sever. Tam chtěl v relativním bezpečí doplnit pohoné moty, a 20. června nebo následující den v letecké ofenzivě pokračovat. Povzbuzovali jej i zprávy od kontraadmirálu Obajašiho a Joshimi, Joshimi jejíž divize letadlových lodí, kromě strát na palubních letounech, zatím jiné škody neutrpěla. Optimistická byla i hlášení navrátivších se pilotů, kteří hovořili o potopení nejméně čtyř nepřátelských letadlových lodí, a těžkých poškození šesti dalších, které údajně viděli zahalené kouřem. Kromě toho prohlašovali, že američanům zničili velké množství palubních letounů. Po válce byl viceadmirál Ozava dotázán americkým námořním důstojníkem za první den bitvy ve Filipinském moři nějak ovlivnil jeho plány a Ozava odpověděl. Základní plán nebyl měněn, pouze došlo k nezbytným změnám taktického charakteru. Na americké straně kolem 8. hodiny večer 19. června skončilo přistávání palubních letounů a viceadmirál Mitcher odeslal operační skupinu kontraadmirála Herila, aby příští den doplnila v blízkosti roty a Guamu z nádrží čekajících tankerů pohoné moty. Poté na rozkaz admirála Spruence zbývající tři operační skupiny letadlových lodí spolu se skupinou bitevních lodí kontraadmirála Leo zamířili na západ s cílem přiblížit se k nepříteli a po rozednění obnovit boj. Lodi pluli rychlostí 23 uzlů. Víc se Mitchell neodvážil, neboť při vyšší rychlosti podstatně narůstala spotřeba paliva. 25 mil před skupinami letadlových lodí spluli obrněnce kontra admirála Lího. Na všech lodích vládla vzrušená nálada. Zejména mladí stíhací piloti, kteří se v rozhodující míře zasloužili o rozbití čtyř japonských útočných vln, si sdělovali zážitky, znovu prožívali nedávné boje a rozebírali jejich průběh. Kromě pocitů z dobře odvedené práce, náladu pozvedl i mimořádný příděl dvou lahví piva, povolený viceadmirálem Mičerem. Pozdě večer Spruens odeslal Mičerovi směrnici pro příští den. Je žádoucí napadnout zítra přítele, pokud budeme znát s dostatečnou přesností jeho pozici. Jestliže nám naše průzkumné letouny poskytnou potřebné informace během noci, Nebude další průzkum nutný. Jestliže ne, musíme v něm zítra pokračovat, aby byla zajištěna dostatečná ochrana Saipanu. Jich v 5 hodin ráno 30 minut v 5 hodin a 30 minut ráno 20. června, krátce před rozveskem, odstartovali katapulty na těžkých říznicích předsunutého svazu viceadmirála Kurity 9 hydroplánů k rannímu průzkumu. Tyto letouny ještě nepřítel neobjevily. To se podařilo až další skupiny, vyslané v 6 hodin 45 minut. Jeden z hydroplánů hlásil v 7 hodin 13 minut, že zahlédl americké palubní letouny. Znepokojený kurita, obávaje se nepřátelského útoku za situace, kdy vlastní stíhací ochrana byla ztrátami z předešlého dne podstatně oslabená, doporučil Ozavovi návrat do Japonska. Ozava odmítl a trval na tom, aby první mobilní lodstvo doplnilo palivo a příští den Američany znovu napadlo. Události se však začaly odvíjet zcela jinak, než by si japonský velitel přál. Již setkání s cisternovými loďmi provázely velké komplikace. Tankery sice byly v údaný čas na stanoveném místě, ale bojová plavidla se opožďovala. Jedním z hlavních důvodů byla nedávná ztráta ozavovy vlajkové lodi Taiho. Ta představovala nervové centrum loďstva. Ostatní plavidla spoléhala, že řízení a navigační pokyny budou přicházet odtud. Japonci vůbec nepředpokládali, že by jejich největší a nejmodernější letadlová loď mohla být ochromena nebo dokonce potopena proto nebylo předem připraveno náhradní velitelské stanoviště pro Ozavu a jeho štáb. Těžký křižník Haguro postrádal potřebné komunikační zařízení. Spojení bylo těžkopádné a v mnoha případech úplně zklamalo. To vše přispělo k tomu, že i když mělo být tankování zahájeno v 9.20, ještě o čtyři hodiny později řada lodí bloudila a hledala tankery. Až ve 12.30 mohlo tankování začít. Tu dobu přišly další znepokojivé zprávy o blížícím se nepřátelském lodstvu a o obavy, aby jeho lodi nebyly zaskočeny právě v okamžiku, kdy budou plně zaměstnávány přečerpáváním paliva, příkaz k tankování zrušil. Na neštěstí američané o celém tomto zmatku, ve kterém se mobilní lodstvo po řadu hodin nacházelo, nic nevěděli. Po přemístění na letadlovou loď Zujkaku, k němuž došlo ve 13 hodin, se Ozava nejprve seznámil s rozsahem z předešlého dne a zjistil, že na všech letadlových lodích mu zbývá kolem stovky letounů. Ani po takovém rozčarování nehodlal ustoupit od svého záměru ještě jednou nepřítele napadnout. Snad jej v jeho úmyslu utvrdila zpráva od velitele letectva na pozemních základnách viceadmirála Kakuty, který jej informoval, že značný počet palubních letounů přistál na rotě a guamu. Ozava už nevěděl, že většinu z nich američané mezi tím zničili a spolehá je i na to, že mu přispěchají na pomoc další letouny z i Ivojimi, Japu a Truku, setrvával dál na původním rozhodnutí. Protože po řadu hodin se nic nedělo, nálad na japonských lodích se vylepšila, a většina velících důstojníků začínala věřit, že se jim podařilo nepřítele natolik zdeptat, že nemá na ofenzivní akci ani pomyšlení. První náznak toho, že situace je jiná, se objevil v 16 hodin 15 minut, kdy těžký křižník Atago oznamoval, že zachytil rádiové vysílání nepřátelského letounu hlásícího pozicí japonského uskupení. Informaci podával pilot průzkumného Avengeru z letadové lodi Enterprise. Byl to první americký letec, který od začátku bitvy v Filipínském moři uviděl bojová plavidla prvního mobilního loďstva na vlastní oči. Když byl o jeho objevu informován viceadmirál Mitchell, okamžitě si uvědomil, že chceli ještě toho dne nepřítele napadnout, musí jednat velmi rychle, neboť slunce zapadalo v 19 hodin. Během 20 minut pilot Avengeru původní informaci doplnil. Zděloval, že Japonci plují ve třech skupinách a zpřesnil jejich pozici. Rychlý výpočet provedený v navigační kajutě Lexingtonu ukázal, že nejbližší skupina nepřátelských plavidel se nachází ve vzdálenosti asi 275 mil od 58. operačního svazu. Co následované nejlépe výlíčil sám viceadmirál Mitchell v o akci. Napsal, využití této příležitosti ke zničení japonského lodstva znamenalo zaplatit za ní mnoha letouny a piloty, neboť jsme vysílali naše letadla na hranici jejich doletu a v době, kdy bude nezbytné, aby přistávala za tmy. To znamenalo, že všechny letadlové lodi budou přijímat v noci letecké skupiny, cvičené pro denní operace. Následkem bude ztráta některých pilotů, nezvyklých na noční přistávání a vyčerpaných po návratu z nesmírně riskantní a dlouhotrvající akce. Noční přistávání po útoku je přinejmenším časově náročná záležitost. Vždy jsou opozdělci, kteří si museli vybojovat cestu zpět. Jejich letouny jsou poškozeny, nebo kteří zbloudili. Bylo odhadováno, že potrvá nejméně čtyři hodiny, než letouny dosednou a během této doby budou muset operační skupiny letadlových lodí plout po větru nebo ve východním kurzu. Tento kurz nás bude značnou rychlostí vzdalovat od pozice nepřítele. Uvědomovali jsme si též, že půjde o jednorázovou záležitost neboť letouny vyslané k večernímu úderu pravděpodobně nebudou všechny v takovém operačním stavu, aby mohli ráno absolvovat další útok. Následkem toho byl velitel pátého lodstva informován, že pro letadlové lodi je to jejich poslední pokus. V 16.21 se letadlové lodi obrátili proti větru a ve fantasticky krátké době 10 minut opustilo paloby šesti těžkých a pěti lehkých letadlových lodí, 85 stíhaček, 77 střemlavých a 54 torpédových bombardérů. Všechny helkety a heldivery nesly pod tupem přídavné benzínové nádrže. 1840 po překonání 275 mil američtí piloti zahlédli první nepřátelská plavidla pět cisternových lodí doprovázených pěti torpédoborci. Viditelnost byla stále velmi dobrá a zakrátko se objevily na dohled hlavní síly prvního mobilního lodstva. Asi 38 mil západně od cisternových lodí plula většina bitevních lodí a těžkých křižníků spolu s třetí divizí letadlových lodí, od nichž na sever druhá divize a ještě dál na sever první divize s viceadmirálem Ozavou na palubě Zujkaku. Podle odhadu amerických pilotů jim vzlétlo v ústrety asi 35 nepřátelských letounů stíhací ochrany. Japonsci stíhači bojovali jako lvi. Tentokrát šlo o všechno. V sásce bylo to nejcennější – letadlové lodi. Z palub jakonských plavidel střídali všechny kulomety, děla a kanóny. Lodi sami se nepřetržitým manévrováním pokoušeli útočníky zmást a vyhnout se padajícím pumám a pár metrů pod hladinou se ženoucím torpédům. Americké bombardéry přecházely do útoku okamžitě, jak měli nepřítele v dosahu, nebyl čas na koordinované akce. A tak malé skupiny letounů nebo i jednotlivci si vybírali cíle podle vlastní úvahy. Zatímco stíhači se pustili do křížku Sezery, střemhlavé a torpedové se, bombardéry se soustředili především na nepřátelské letadlové lodi, představující nejvýznamnější cíle. Jako první bylo zasaženo Junio, poté dvě torpeda narazily do boku Hioa. Expoze ochromily kormidlo, vypukly požáry, které se šířily bleskou rychlostí. Letadová loď byla v krátké době celá zahalená plameny a přídi napřed se začala nořit do vln. Když se ozvalo několik velkých výbuchů, bylo jasné, že Hio je ztraceno. Posádka začala loď opouštět, a dvě hodiny po prvním zásahu zmizela pod hladinou. Skupiny, skupina střelnavých bombardérů z Hornetu a torpedových z Yorktownu se zaměřila na ozavovou vlajkovou loď z Ujkaku. Dvěma torpédům se z dokázala vyhnout a obrovské štěstí jí přálo i dál, když zaútočili střemlavé bombardéry, protože jej několik pum zasáhlo, přestože jejich několik pum zasáhlo a vypukla řada požáru nálep přežila. V jednu chvíli sice vypadala situace tak vážně, že velitel dal příkaz opustit loď. Než se však tak stalo, protipožární družstvo nejnebezpečnější ohně lokalizovalo a rozkaz byl odvolán. Zujkaku později dokázala doplout do japonských loděnic, kde byla opravena. Půmami byla zasažená i letadlová loď Chioda, bitevní loď Haruna, a těžký křižník Maja. Několik třemlavých bombardérů napadlo i skupinu japonských cisternových lodí a dvě z nich poškodili natolik, že je Japonci byli později večer nuceni opustit a sami potopit. V 19 hodin nálet skončil a americké letouny se začaly vracet k mateřským lodím. Ze stovky bojeschopných palubních letounů, které měl Ozava ještě v poledne, mu jich v tuto chvíli zbývalo jen 35. 65 letadel ztratil při obraně napadených lodí a při průzkumných letech z 27 hydroplánů na bitevních lodích a křižnících jich večer zůstalo jen 12. Nepoddajný japonský velitel se ale stále nechtěl smířit s porážkou a po odletu amerických letounů nařídil viceadmirálovu Kuritovi napadnout v noci Mitchellů svaz bitevními loďmi, těžkými křižníky a torpédoborci až ve 22 hodin, když bylo zřejmé, že do rozednění se Kuritovi nepodaří nepřítele nalézt, Ozava akci zrušil. To už také přišel rozkaz od velitele spojeného lodstva, admirála Toyody, nařizující prvnímu mobilnímu lodstvu návrat na základny.